Tady Mr. OP a já vás vítám u nového dílu Ptákovin. Se mnou. Tak to byl proslov, no, dobrý. Musím něco říct, ne? Když tady mluvíte jenom ty. Se mnou. OK, a dneska jsme si pro vás připravili opravdu obrovskou ptákovinu. Konečně, prej budeme dělat bublinky. Počkej, tohle musím dát pryč, tu máme jabka. Já si zatím vemu. Já jsem si konečně vydobil, že budeme dělat bublinky v tomhle videu. Nádhera. Chceš taky bublinku? To je exot. Nebo jsem chtěl dělat něco jiného než bublinky? Jo, dneska neměly by bublinky. Aha, a proč? Bublinky to... vlastně bych rád mimo vždy. Ježiš, a proč je to tak žlutý, kdyby do toho někdo namočil? No tak ono to pak dělá lepší bublinky, to nevíš? Když do toho někdo namočí? No. Aha, dobře. To, počkat, takže bublinky ne dneska. Bublinky dneska ne. Ty jo, já chci bublinky, kurňa. Bublinky budou jindy. No dobře. Ne, nebudou vůbec. To nevadí, já to vždycky zkusím. Tak. A dneska jsme si pro vás připravili ptákovinu, jak už jsem řekl. A budou to nejdelší slova na světě. No, z evropských států, no. My nevíme, jestli nějaký kmen tamhle f***. Zase budem se pípat. Jestli má nějaký super dlouhý slovo, ale můžeme začít hnedka českýma slovo. Jestli, že můžeme začít. Takže já, no, na základce, mi tvrdili, že prej nejdelší český slovo je nejneobhospodářovávatelnějšími. No, tady je, ne? Je tam, ale není nejdelší. Nejneobhospodářovávatelnějšími. Pak bylo ještě nějaký to nejkoulinkovatější. Nejkoulinkatější. To nejde ani vyslovit. No, já jsem to řekl teď. No a já jsem vždycky přemýšlel, proč by někdo nemohl říct třeba žluto-černo-bílo, hnědo-bílo, bílý. Pich. Pich? Bílopich, cože? No to je jedno. To je jedno. Tak asi tohle to se nepočítá, když tam prostě zpete jenom barvy. Nebo ještě taky... Čísla, no. 10 milionů, 250 tisíc. OK, ale tohle je taková vomáčka. Taková, no, nic se najít. Nemusíte mě poslouchat. No a my jsme tady zjistili, že to není to nejdelší slovo, co tady říkal, že protože já ho neumím říct. Má jenom 30 hlásek. Nejneobhospodářovávatelnější. Zkus to. Nejneobhospodářovávatelnějšími. No, easy peasy. Ale to má jenom 30 hlásek. Jak tady na to koukáme, no vy ho už můžete vidět nad náma, má dokonce 45 hlásek. A to je slovo nejnezdevětadevadesáteroznásobovatelnějšími. No a teď mi řekněte, kdo to používá. Dobře, já to už zkouším taky, jo. Nejnezdevětadevadesátoroznásobovatelnějšími, ty vole. Takže zadání písemky. Dnešní písemku, prosím vás, tady ty dva příklady, my nejnezdevětadevadesátoroznásobovatelnějšími roznásobte. Ty vole, to byla 3, 2, 1, 5. Věta jak hovno. No. Ale tak my nemusíme říkat jenom ty nejdelší. Tak můžeme říct všechny ty český dlouhý slova, co? A to je moc na dlouho, já bych pokračoval. Ne, ale mě třeba... Mně se tady líbily ale další z těch jiných jazyků. No počkej, ale nejnezdevětadevadesátoronásobně... No, to je skoro to samý. Proč je tam všude to devětnásob, blabla? Protože devět a násob je nejlepší. Nejnespravděpodobně vávatelnějšími. No, to, tak to by možná išlo. Nuda. Já bych přešel na slovenský. Co ty říkáš? Tak jako můžeš tady, no. Bratři Slováci nás trumfli. Ty vole. 55 hlásek dokonce. No, tak se předveď ty Slováku, no. Ty vole, no dobře. Jsem předavej. Takže 797 tisíc... Cože? 797... Počká, to je hovno. Ty vole, a ty to je z těch čísel jenom, to není žádný slovo. No tak Slováci jo, prostě si myslí jako, že čísla jsou in, no. Ne, to ty na tom webu si myslí, že jsou nějaký tvrdý. Ne, tak tady pod tím je hnedko to 44 hlásek. Znejneprekryštalizovávatelnějšívajícími. Cože? Znejneprekryštalizovávatelnějšívajícími. Tyhle, zkus to.
Počkej, tak to druhý, jo? No, to druhý, no, 44 hlásek. Počkej, jak se čte slovenský? Z nejneprekryštalizovatelnější vajšu a šu a šu. To je takový to. Kam, to tam ani není do prčí. Z nejneprekryštalizovatelnější. Takže z nejneprekryštalizovatelnější vajšu a šu. Co tam dělá to š? Z najneprekryštalizovávatelnější šievajúcími. Šievajúcími. Je to tam. Přečet jsem to. Já jsem to přečet. Z najneprekryštalizovávatelnější šievajúcími. Ty vole, co to? Ani Slovák to nedokáže přečíst. Já držu, byla naše slova. Mhm, další tady je bulhaština. Bulhaština. Rozumíš ty adlamatilce? Tady je azbuka, já nevím, já. No, já jsem se azbuku učil, tak. OK, tak jestli umíte azbuku, tak si to můžete přečíst, je to tady takhle někde vidět. Já se tam nechci dát, ale dobře. Dáš to tam. Dobře, tak polština, jo. Jak se to kurňa čte, ale podle mě 173 hlásek. To je docela dlouhý. Pojď. Já to jenom zkusím, jako omlouvám se všem, co rozumějí polsky, nebo umějí polsky, ale... Tyjo, tak já budu číst jenom ty písmena, jak mi to přijde, že by to mohlo být, jo. Omlouvám se, já polsky vůbec nemluvím, já nejsem žádná simka. Takže... Kto pilo? Takže... Ty vás nejde. Tak já, to je hrozný. Počkej, no, já musím se dát tu jabku, jo. No tak než to seš, jak já to řeknu třikrát. Cie, ve, set, cie, věc, devětsad, to je teda chybět to číslo. Emiliardo, cvě... To neberte číslo, to je fake. A jo, tady jo, tady to je setlený, 999, kolik že to je, to je 999 miliard. Ty vole, ale koukni, to jsou takový všechno šitky, to jsou jenom čísla prostě. Takže zlatý Češi zatím vedou, ale Češi zatím vedou, jo? Rusky neumím vůbec, srbsky ne, ukrajinsky. Srbsky, no, možná. Okay. Tak... ukrajinsky. Hele, dáme to dopře. Ukrajinsky. Letí bomba, letí bomba! Hele, tak ukrajinštinu, tak ruštinu dáme do překladače. Můžete to slyšet teď. 1889-mikrometrový. No tak to bylo pěkný, to jste slyšeli, já jsem tomu nerozuměl samozřejmě. No a teďka se dostáváme k germánským jazykům, no a tohle to mi nevysvělíme. Počkej, kde ty seš už, tyjo? Germánský jazyky, švédština. No já bych dal jenom tu němčinu, když se učíme němčinu, tak... Jo, tak tohle moc dlouhý na nás. Tak jo, islandština moc dlouhý, norštináky. No máš tam němčinu, tak... Danština. Takže... Němčina, ok, mám. Takže má to být slovo označuje rozdělení rakouské paroplavelní společnosti na přepravu lidí a nákladu na Dunaji jmenující se Donaudampfschifffahrtsgesellschaft. No a my bychom se teďko, ještě než to začneme vůbec říkat, chtěli omluvit všem našim učitelkám, který jsme kdy na němčinu měli. Ty, já doufám, že to neuviděli. Já taky doufám, že to neuviděli, jak to zmatláme teďko. To bude mít ostio, říkej to ty, já budu radši. Proč já? No, dobře, tak já to... Začni, už jsi to tady vysvětlil, co dobře. To je za slovo, tak... Dobře. Má to 79 hlásek. Donaudampfschifffahrtsgesellschaft. Toť vše? Teď já. No, tak to přečte. Donaudampfschifffahrtselektrizitätenhauptbetriebschwerbauunterbendengesellschaft. Vaša, tak já to vyzkouším ještě jednou, jo? Nějaký porozděluju to trošku ještě jinak. Takže Donaudampfschifffahrtselektrizitätenhauptbetriebswerk Bauunterbeamtengesellschaft. Tak to bylo asi trošku už správně. Jsme se v tom jako zorientovali. Masterpiece teďka.
Teď úplně... To je to nějaký muziku. Učitelka němčiny. Jedna, píši si jedna. To je takový to. To bude dobrý. Jo, přesně, tak, takový to bude. Mhm. Jestli se teda někdo viděl diktátora. No, teď jsme se strapnili docela dobře. No ne, tak to naplavte. No, tak budeme pokračovat, ne? Ne. Nizozemština. 23 hlásek, to je slabý pro mě. Kinder, tak... karnaval, sopštoch, von, berej, debatet, to je plán přípravných aktivit pro dětský karnevalový průvod, tak no, to je něco. Já si myslím, že jsme asi skončili, protože... Ne, angličtina. Jo, ale to je někde angličtina. No jasně. Fá? Kde? Lidské jazyky, to je hnedka po němčině. Jo, to já jsem to zkoušel. To je angličtina. No a nejdelší slovo, anglicky má... No, vůbec podle mě nejdelší slovo na světě, vůbec. No, má 189 819 hlásek. Což je hodně. A jeho vyslovení trvá přes 3,5 hodiny a o to se tady opravdu pokoušet nechceme. No, možná vám na konec videa dáme úryvek z toho, nebo to můžeme nadpovědět. Dáme tam link na to, dejte si to namluvený. Jukněte se na to, že bychom to video ukradli a dali si ho do tohle videa, ale... To se nedělá. Ne, bude tam ještě link. Dáme tam link. No, tady někde je link. Tady všude máte link, můžete si na něj kliknout, jestli chcete. Přesně tak. No, ale já ho tam dávám, nebudu se na to moc vidět. Takže... Jo, tam dám. No, dobře. No a... A co to slovo znamená? Můžeme říct si vám rychle? No to já nevím, že jo. No, je to název nějakýho enzymu úplně trapný, takže to všechno vymyšlené. Ale je to umělý slovo vlastně, no. Přesně, ale prostě Angličani ho potřebovali, ten ho mají, no. Jsi myslel, že, nejlepší, jako jsi myslel že jsou strašně tvrdý, no, z toho. No, tak můžeme přečíst, pak je tady ještě nějaký slovo, co má 1909 hlásek. No, ale... Já bych přečetl to 45 hláskový. A to je co, to je v angličtině? No. Tak jsem zase úplně Pneumonou ultramikroskopix siliko vulkanokonoisis. Niosis. Koniozis. Tak to bych zkoušel ty říct. Pneumona... co? Ultramikro, že jo? Pneumono ultramikroskopiscilikovol. To je, ne, to je silikovol. Jo, silikovol. Kanonkon. Kanokoniozis. Počkej, já to ještě vyzkouším, jo. Pneumon. Pneumo... Jako pneumotorax. Pneumono ultramikroskopik... Silikovolkanokonois. Sis. Ty vole. No tak to je taky no. Tak já si myslím, že jsme, já si myslím, že jsme asi skončili tímhle. Pokud... Jo. Chcete vyzkoušet nějaký slova třeba rusky, pokud máte ruštinu nebo francouzské, nevím, jestli asi tam jsou taky francouzský. My francouzštinu nemáme, my máme češtinu, němčinu, lajnu, takže... No jedno nám nejde, ale... No to jsme všem špatný, ale... Rádi? No, tak se můžete zkouknout na stránku. Hodíme tam link. Hodíme tam link. Zase tam hodíme link. Můžete ještě se juknout, tak tady dáme kousek do úžasného videa. Třeba půl hodinového. Ty jsi nejet, co ve škole? No, já jsem to odmoc, byl to hnusný. Přijdeš a žereš to. Já i vyžel. No, a my teda doufáme, že se vám video líbilo. Přesně tak. Doufáme, že to nějakým způsobem ohodnotíte, pokud se vám to video líbilo, buď tím, že dáte like, nebo video dokonce i sdílnete. Můžete odpovědět. Ne. A pokud byste chtěli vidět víc videí, které vydáváme tady s Jerinem, tak dejte odběr. Tak dejte přesně tak odběr na můj jeho kanál. Jo, protože on si to dělá sám, všechny ty... Takže se těšíme u dalšího videa. A jde se. Tak zatím čus. Fanfárově. Pořádně těch bublin tam udělej. Pořádně. Dobře, tak ještě jednou to řekni. Co? Řekni, že se mějte fanfárově. Mějte se fanfárově. Nemůžu dělat pořádně bublin. Ty vole, dobře. Tak ještě jednou. Musíme to, no já nevím, že to máš takový odfláklý tenhle ten bublifuk. Ty vole. Nesmíš do toho tolik chcát, kurňa. Tak. Jo, tak teďka se rozloučíme, jo? Takže mějte se fanfárově.